nikdy se neptej proč. Pak jsme na to doplatili. Jakmile se někdo něco zeptá, tak nejdřív dostal za uši, poněvadž věděl, co bude následovat. Já jsem to napsal, ale už je to dávno. Scenarista normálně zavřít. Takže my se strašně dlouho hádali, protože každý z nás dějchá po úplně nějaký nějak, chtěl do toho vnést něco jiného. No, my jsme nad tím seděli asi půl roku předtím. Je to film podle knihy Tři dny na měsíci, kterou se psali finské děti asi v roce 35. Mám trochu obavy u filmu, aby všichni diváci pochopili jeho podstatu. Trvalo nám asi půl roku, než jsme se zhodli, ale nebo teda aspoň po tom, že jsme si myslí, že jsme se zhodli. A říkáš, že jsou tam zajímavé pasáže. Je důležité, že ta knížka je jako sci-fi ze Zlína, což je něco, o čem vlastně jsme neviděli předtím, něco takového vůbec existuje. Může nám ten fakt jako, že někdo natočí sci-fi ze Zlína s panem Baťovou, to je dost šílené. Scenarista opět normálně, fakt utopit. Takže o čem je děj? Aby si neřekli, že je to jenom taková naivní kravina. Já vůbec nepočítám. Skupina dětí se svým profesorem je na exkurzi takovou náhodou, jeden z chlapců to letadlo odstartuje a děti se dostanou až na měsíc. Tuhle otázku točíme už půl hodiny. Vylezou z raketoplánu, zkoumají povrch, samozřejmě dochází kyslík. No, napadlo, že to je jako velice příjemné a že by to prostě nějaký mohlo být takové osvěžení. Pan Baťa do toho děje nějak zasahuje, snaží se zachránit. Oni pak přiletí domů, pan Baťa řekne, že byli šikovní a děj skončí. Je to o takovém kamarádství. Pak přijde přednáška pana režiséra, potažmo pana scenáristy, která nikoho nezajímá. My se snažili o jakýsi přesah v té jedné scéně, kterou jsme pracovně nazvali Psyché Pictus. Což jsou sice asi tak 3 sekundy filmu. Psyché Pictus. A nebude se vám do toho děje hodit. Jo, to na tomka si se vůbec nehodit. Ne, to je asi naše nejhorší cena, když už by se Michal. To tam tvoří právě ten přesah. Bohužel. Nevím, co si z toho mám odnést, protože Psyché Pictus jsem nepochopil. Je tam znázorněné to, co oni tehdy nemohli vidět. Tak se snaží bortit tu naivitu v té době asi. Scenarista by ti na tohle mohl vykládat velmi dlouho. Psyché Pictus je barevný, nebo černobílý. A myslím, že tam je to stejně tak malé, že to stejně jedno. Tak to už jsme říkali, že je to tam přesáhá. Oni se vlastně dívají se na ten děj s tím. S tím retrem, s tím veselým příběhem a protože vlastně zhodí to, co bylo předtím. Pak na jednou vyjde otázka, o čem to teda vlastně ten film točili? Tedy tohle cestou bychom rádi poprosili pana režiséra, aby nám to někdo přežvíkal a pak nám hloupým, prostým lidem, ta nuzota dole by to ráda taky pochopila. Já myslím, že by to nikdo nenapadlo. Já myslím, že herci byli víc než adekvátní tomu, že nejsou herci. Tak já jsem se vžil do své role, takže jsem se snažil vystupovat velmi civilně. A hrdinské role si napsal mistr Ušela. Mirek byla velmi složitá postava. Tak teda začal škrtat. Žádné erotické scény neměl. Hlavně jsem si šetřil hlasivky. Hlavně, takže neočekával jsem od nějaké speciální výklady. To se mi líbilo. Neměl, ten byl taky vtipný. Já jsem to měl napsané, scenarista tak napsal, že mám být hajzl, ne hajzl ne, Sigr. Velice hezky podané herecké výkony byly od Řinky. Ježíš, tak mám roli psanou, že jsem byla taková blbá, tak hlavně moje role byla založena na tom, že jsem hodně stála a koukala jsem se. Mlčet na kameru je taky hodně dobré. Já jsem měla hodně překvapených výrazů. Srdíčkem ne duša. Jako bavič celého filmu byl Rosťák. Já jsem teda velmi, velmi rád za kamarádství Rosťáka, neboli Petra. S Petrem jsem se hodně pobavil. A nebo pro faninky říkajte mu Pedro. Jsem spokojený, aspoň jednou v životě za inteligenta. Tu dikci, jo. Pedro. Takový přechytraný nikdy nejsem. Tak jelikož Řina byla blbé, naivní děvčátko a já jsem byla teda jenom blbá. Já jsem se v podstatě moc nestotožnila s Řinou. Ono to bylo přece ve scénáři vykompenzováno vaším závěrečným osvícením, kdy pochopíte a my všichni budeme naopak ti hloupí za to, co vy
prozřete a... Co k tomu říct, no, občas jsem se tam objevila. Světlá chvilka bylo, když hrál Vláďa. Všem od té doby, co jsme natočili tady tenhle film, tak jsem se stal schizofrenikem. Vláďa si myslím, že byl opravdu dobře napsán, scenaristo díky. Proto taky Rosták nic nemá, protože s Rosťákem se vůbec nepočítalo. Baťa, kterou tam máme, taky je Jan Antonín Baťa. Samozřejmě u pana Baťa jsme museli čerpat historických materiálů. Figura, kterou lidi, kteří znají, tak si můžu spojit s někým jiným. Takže to pro nějakou takovou stylizaci. Pana Baťa jsem toho vytáhl z archivu. No ale našli jsme pána. To jsme našli skvělého pána. To hrozně nám pomohlo, protože jednak byl nadšený, že to ochotník zvozne. Asi ale... ta byla jedna. Měl zároveň jako, měl obrovský entuziasmus. No a tak, aby jsme nemluvili tady anonymně, protože přeci jenom hrát bez hlavy, bez vlastního hlasu, asi není moc super. Náš pan Baťa se jmenoval Roman Slouk. Dokonce jsme ho potom i tak vnímali. Pan Baťa přijel, pan Baťa musí na obě. Dokonce jsme uvažovali, že mu koupíme služební Tatraplán, ale z toho se šlo. Jen s komparzem, tak tam byl hektický. Byl jich 15. Jo, no tak jenom 15, no. Z nějakou by trvalo, než se jakože otrkali a zjistili, že vlastně jsou ve studiu a že točí film. Pěkně fungovala davová psychologie. V začátku jsem měl dost obavy, jako jak to vůbec všechno bude zvládat, ale nakonec to bylo podstatně jednodušší, než jsem čekal. Protože nevím, já jsem se cítil dost blbě. Protože to mám 15 lidí, kteří přišli jenom tak jako z vlastní vůle, že nějaká partačka mi studentů natáčí film. A že jim tam jakože budou dělat šašky a chodit před zelenou stěnu. Jsou keci. Ve scéně 18, kdy Vláďa straší děvčata v noci, jsme potřebovali nějak vyřešit stín, který přichází na tušu, když Vláďa vchází do dveří. Dlouho se nám nedařilo nastavit reflektor tak, aby to vycházelo. Vzali jsme si obal od pici a z toho jsme potom vystřihli jako Vláďovu siluetu a tu jsme dali před reflektor. Doufám, že to bude vypadat aspoň trošku jako vyboživý. Pan režisér, Hodně dobré, zatím dobré. Že pán režisér je podvědný. Že na nás neřval. Jedno. Neřval. A to nebyl, že? Tak to musíme nařít na plnou hubu, že? Pan režisér, pokud možno vstříc vycházel. Sice my jsme nikdy nechtěli to, co on chtěl. Jenom bych podotknul, že nás pan režisér mlátil bičem. Půtal nás tam ven k zábradlí. Denně jsme dostávali 2 deci vody a 30 gramů granulí. Byl hodný. Tam jsou fakt blbosti tohoto. Já jsem říkal, že pan režisér byl skvělý. Já jsem hlavně nejpyšnější na scénu 20, kdy dochází k druhému, volání ze startuje zpátky na zem a je tam taková scéna s těmi radiovými vlnami, jak tom, jak radista to převezme, protiček doběhne panu Baťovi a pan Baťa zavolá panu Majerovi do hangáru. Ne, že by to byla nuda. Já jsem hodně pyšný na ten záběr, kdy pan Baťa jede ve výtahu a postiček k němu přichází, protože to jsou složité, bylo to složité na střih a složité na to, jak to vymyslet. Nedám všichni na pan režisérovi svého přirovnání. Pan režisér měl vždycky moc dobrá přirovnání. Ano, tedy metafory byly těžkým oříškem pro nás. Když prostě chce říct něco strašně jednoduchého a začne to přirovnávat, já nevím, nějaké hvězdě ve vesmíru, která nevím, kde rotuje. Tak... Jeho metafory dodnes nechápu a myslím si, že nikdy nepochopím. Nejhorší scéna byla asi ta, když pan Konvička odhaloval skrytou pravdu o raketoplánu. Jo, ta byla skvělá. Ne, nejlepší byla opisování artefaktů. Ale někdy byly dost otřesné ty scény s těma hrálbama, protože už jsme se úplně dusili. Tak. Ono to je možná ku prospěchu věci, že já nemám nejoblíbenější scénu. Nejoblíbenější scéna je ta v posteli. Já už vím, co má nejoblíbenější scéna. Ta scéna trvala asi 2 dny. Obkreslování artefaktů, ovšem když se namlžil pan Konvička, tak to bylo náročné. S tím Konvičkou, jak se tam chudák pak vždycky už mlžil. No. Pak jsme to točili ještě dvakrát. Měl chybu ve scénáři zase. Poselstvím filmu je nějaké vzepření se. Autoritě. Asi. Co? To je pravda. Tak je vidět, že to každý vnímáme jinak. Máme obavy z toho, jak to diváci pochopí. A máme obavy z toho, jestli to pochopíme my. Neříkám nic jiného než pravdy. Mně jde o to, že tam je krásný příběh, krásný fiktivní příběh, co je strašně důležité. A nemůžu říct na kameru, že se bojím, že to bude blbost, to by chudák Míša, aby z toho byl smutný. A když tak, může být poselství toho, že jsme natočili
levný film s žádnými prostředky a tady budeme ukázat. Dám nám nové přátelé. Určitě nějaké zkušenosti. Jako... Hodnotíme to velice kladně, byla to pro nás velice zajímavá zkušenost. Mně se všechno prostě líbilo. Já jsem si to užil. No, uvidíme, co z toho bude. Já myslím, že to už byla jenom zkušenost toho, že můžeme dát inspiraci jiným filmovým tvůrcům. Jo, byla to sranda. Proto to nechceme, samozřejmě, protože... Takže kdybychom to pak dali, tak bychom platili šílené peníze, protože tím se to stalo komerční. Mě to vzalo asi 5 000. Já jsem nenáročný, mě stačí úsměv. Pak čekám plný sál a doufám, že stihnu zdrhnout, když se to nebude líbit. Prachy, sláva. 25 až 35 tisíc honorář. Jo. Čekám teda to, že to bude zase kruček výš, než to, co jsem natočil předtím. A... Když se to bude líbit, tak mě všichni poplácali po vlády. Vyjezdu na chodníku. Výstup na červeném koberci. Já se bojím hlavně. Distance konečného výsledku od mých původních představ. Co? Chci říkat tak, něco? Jdeme přesně půlky na to, aby se to připravil, zatímco si tady má. Distance? Zálení, dívá si, zálenost. Takže když to bude úspěšné, tak za to můžeme oba. Když to bude neúspěšné, tak za to můžeme oba. Pardon, pánové, ale byla to nuda teda. S výsledkem takovým, že odejdeš ještě více zmaten, než si byl předtím. Nyní bychom chtěli poděkovat. My děkujeme, že u tebe škola věřilo. Pan jedním studentům z gymnázia, že nám nabídlo svou techniku. Pan Velev, opět velká podpora. Slečně sekretářce pana Veleva v nadace Tomáše Batiny ve Vile. Tak pozdravil úplně všechny lidi, kteří se se mnou potkali v době, kdy jsem to natáčel, protože všichni na mě měli velký vliv. Tak... Panu profesoru Černému bych moc poděkoval, poněvadž on byl v podstatě na počátku tohoto projektu, poněvadž on našel knihu 3 dny na měsíci a byl to on, který dal vlastně hlavní, ten prvotní impuls. Děkuju úplně všechno. To pan Chudárek. A ještě bych chtěl pozdravit pana faráře Lubomíra. Doufám, až se pojďte na ten film, jakože, že třeba na mě další hřích navíc. Hanku Máčelovou, která mě donutila psát scénáře. Paní Hauserovou. A všichni sponzory. Panu Šipulovi. Pana asistenta a pana režiséra. Paní Novotnou. Ano, rodičům samozřejmě za podporu, ať nebyla příliš veliká. Paní Marcenikou, mě učí teda jenom mladá, tak hlavně tu mladou, ale tu starou taky. A pak bych teda poděkoval babice, babi, dík. Takže zdravím paní Sáhovou. Marušku Havlíčkovou. A všechny ostatní profesory. A pak svou rodinu. Pana Dlouhého, protože ten je jako tak trochu z branže. Ahoj. Díky. Závěrem bych poděkoval trojici režiséra, scenáristy a asistenta režie. Opravdu byla to nuda, vůbec nás to nebavilo. Takže pane asistente, pane režisére, pane scenáristo, děkujem vám. Já už jsem řekla všechno. Já jsem ještě zapomněl pozdravovat paní Šenkaříkou za to, jakou má se mnou trpělivost z matematice, takže ji zdravím. Ano, hotovo, vymalováno, skončili jsme.